Takže čas lidi, já vás vítám u nového videa. Jelikož tohle nebude obyčejný let's play, na který jste asi od ostatních youtuberů či ode mě zvyklí. Tohle bude taková menší recenze na tento server. Jsem na dubcatu fakahera.eu a chtěl bych vám ukázat něco na tomhle serveru. Bylo by tady se mnou Dory, ale jelikož mi trošku blbne net, tak jsem tady teďkon sám, což mě trošku mrzí. Základní informace o tom serveru máte hned poté, jak se připojíte, máte tam informace, ale jelikož já vám to nějak vysvětlím, tak vám ukážu, co tady asi tak v souhrnu je. Jsou tady bossové, klany, lokace, zušlechťování, opravování, gemy, perly, hrady, hlavní boss, raidy, bedny a craftingy. Ukážeme si skoro všechno z tady z toho, kromě klanů. A zatím hradu, protože ty se konají, ty dělají taky jenom klany. A hlavního bossa taky nemůžu ukázat a raidy taky ne. Jak ostatní budu se snažit ukázat. Takže napíšeme lokace. A jdeme na to. Tak, jelikož do lokací se budeme kouknout později, tak začneme na trhu. Jelikož je tady market, na serveru jsou coiny, platební cena, nejsou žádný money, ale jako je to v coinech samozřejmě. Market funguje, že můžete kupovat i prodávat. Když si napíš vlastně na to napíšete market crate, cenu a počet, stačí to držet v ruce, co chcete prodat. Tak jak se napsal market, tak třeba si tady koupíme chleba. Nevím, proč to nejde. Jo, shift plus kliknutí, jasný. Ne? You don't have permission. Takže to asi nějak nefunguje, jak jsem si představoval. OK, takže prostě půjdeme asi dál. Tak nic. Upgradeuje se tady přes gemy a vylepšuje se přes ušechtivací lístky. Gemy se vkládají přes kovadlinu, máme tady gem a perly. Perly se vkládají do brnění, pardon. Máte tady brnění, hodíte ho sem, hodíte tam perlu, kliknete a doufáte, že to vyjde. Přidání gemu se nepodařilo. Takže hod máme smůlu. Zkusíme lifesteal, kámen a zbraň. Klikneme. Vložil jste gem a teď všichni v chatu vidí, co jsem tam vložil, co jsem to nevložil. Úžasný. Tak. Ušlechťování zkoušet nebudu, protože už to mám na 20. levelu a nechci, abych spadnul. Jinak stačí mít ušlechťovací lístek a kliknout zbraní pravým na tohle, nebo levým, myslím, že funguje oboje. Ale to fakt jako nechci zkoušet. Tak, jelikož máme málo času, tak musím pokračovat a žít to nějak hopem. Raidy, to se to týká klanu, to asi nějak extra les nebudem. Bedny, klíče vám padají z bossů a no, při větším štěstí vám padají i z obyčejných hráčů, z obyčejných mobů. Teď zkusíme waypoint, padly 2 jabka, epic, padla zbraň a ultra, taky zbraň. Lávový meč, 40 až 44 damage, 22 damage, 15. level. Levy vám vysvětlím, až dorazíme do lokace 1. Tak, jdeme dál. Tady máme hrady. V hradech se v každých 20 vlastně tady máme hrady, obyčejný pro klany. Klan, co udělá největší poškození bossovi, dostane láhvičky a dostane peníze na boosty na to. Ale nás zajímá spíš tady to pro normální hráče bez klanu ve 20 hodin, každý den se sem portne, nebo se tady spavne hlavní boss. Má 3 fáze, první je prase, poté je golem a potom je vidr. Vidr má 150 000 hápek.
Každý hráč, co se sem připojí a snaží se ho zabít, dostane po zabití dračí vejce, který se hodí potom na crafting epických zbraní. Kdybych tady třeba Chabotu požádal, tak si udělal takový krásný legendární meč. Ten legendární meč má 136 damage a už má level 24. Ten 24 vlastně je to přes to zušlechťování a tak dále a tak dále. Vidíte, tier legendary má 18 000 durabilitu, nevím, kde si jde opravovat, to jsem zatím nějak neskoušel. A je to tady nejlepší zbraň, co tady je. Když se na to koukneme, tak teď já jsem tady ten crafting ještě nějak neřešil, takže to se omlouvám, že nevím, jak se to dělá, ale tady vidíte, že za 25 dračích vejec a 60 láhviček dostanete tu legendární určitou zbraň, která má v základu 112 damage. Jinak tady můžete mít ještě legendární hůl, stavku, můžete mít Brilliant a ještě Sekiru. Já už myslím, že ne. A jinak tady ještě oblečení, legendární helma, 180 armor, tyjo, to je strašně moc. Brnění, kalhoty a boty samozřejmě. To je za 7 vajec a 40 starodávných pečetí, to zatím ani nevím, kde padají. To budu řešit, až budu mít nějak asi ten klan. Jo, základní informace, tam jsou vlastně, že při smrti dostanete 20% XP, klíče padají v lokacích, to jsem říkal, gemy, potřebujete na zbraně, jsem taky říkal, speciální itemy, to vám hned ukážu, výměna, jde u NPCček, ano, to ukážu taky samozřejmě, každé lokace jsou bossové, ano, bosse ukážu taky, dropují statek itemy. Počkej, cože? Z bossů padají speciální itemy, takže můžete z nich. Jasně. To je třeba ta zbraň, která je moje. Já to mám v závorkách Water, což vlastně nějaká úplně speciální, která mi padla prostě s velkým štěstím. Co by to bylo za server, kdyby tady nebyly VIPčka samozřejmě, takže pro ty to chtějí. A už nás čekají jenom ty lokace. Vy jako nový hráč, si se připojíte na to lokace a jdete sem, tak jdete hned vlastně do toho prvního a tam vlastně vám to ukáže takový tutoriál, co asi dělat. Dostanete první věc, takový papírek, kterým si zaplatíte první klíč u toho a vlastně můžete do té první lokace, jakoby do té první lokace, úplně první. Tam ten tutoriál se jedná někde úplně nějaký speciální místnosti. V první lokaci padají gotické slzy a semena života. Musíte jich mít 8 a 8 a jakmile to budete mít, tak tady u vesničana vytradujete a máte klíč do druhé lokace. Takhle to funguje v každém okamžiku, že čím dál tím víc potřebujete těch věcí. Já jsem třeba v 5. lokaci a potřebuji na 6. lokaci 45 a mám 13 a 8. Takže já bych bez dalších řečí šel do té první lokace. První lokace jsou tady krávy. Jak vidíte, dáme na jednu ránu, protože mám prostě hodně dobrou zbraň. A teď jsem potřeboval to, co padlo. Tak. Tady ten server je založený na levelech. Ne, že by ty levely používali na enchantování či jiné věci. Vlastně nepoužíváte vůbec. Vy potřebujete určitý level na to, abyste mohli mít určitou zbraň, určitý věci. Třeba tady ty věci jsou od prvního levelu, takže já si je třeba můžu nasadit už teďkon. Ale jelikož to nějak nepotřebuju, všechno je na první level, jak uvidíte, tady je to napsaný první level 1, životnost 100. Já mám třeba věci od 25. levelu, ta zbraň je vlastně taková nejlepší, ale brnění mám od 43. Jak můžete vidět, já jsem 63, vidíte, přímo nad mým hotbarem. A pod mým hangerbarem. Tady ten lokace 1 se skládá z jednoho ostrovu a asi 5 nebo 4 menších ostrovů. Hned ukážu, který jeden ostrov vám ukážu, tam kde se to snad XP nejlépe, ale je to tam pěkně těžký. Z mýho úlu to asi tak vypadat nebude, protože já mám aspoň dobré věci a dokážu to tankovat třeba 3-4 minuty, možná hodiny, protože já mám strašně silnou regeneraci. Hned vám ukážu asi proč, protože jsem to ještě nevysvětlil, na to jsem trošku zapomněl. Jak můžete vidět, tak třeba jsou na brnění a mám
20, 5, 6 srdíček. Ale jakmile si vezmu zbraň, mám zase o řádek víc. Jakmile si nasadím brnění, mám o další dva řádky víc, nebo o řádek víc. Jelikož... Ups, jsem na kritický zásah. Jelikož tady to je fakt super, tak mi se tady tím se strašně líbí ten server. Ne, že máte na zbraní větší damage, kritikály, regeneraci hápek, že sám sami regenerují hápka, třeba 4 až 8 srdíček na jednou. Ale máte tady životy plus 17 a plus hápek, což znamená z takových 8,5 srdíčka navíc. A plus XPčka, ale ty nefungují už, takže to už je možná zbytečný. Přidá vám to rychlost a zapálení. Dokonce i v vrnku máte život plus 8, takže 4 srdíčka navíc. Tady další 4 srdíčka, další 4 srdíčka a další 4 srdíčka, což je úplně úžasný. Tady, jak můžete vidět, tak třeba padají věci a už mi to ani ne XP. No docela jo, koukám, ale to je jedno. Piggy match, 8,5 damage, docela sakra velký rozdíl od 99,5 damage. Co má on? 3,1 srdíčka, critical damage, kritická šance 7,6 a odražení 6,7. Tuhle torčku bych doporučoval pro ty začátky na 4. level, protože ta torčka je strašně super, já jsem ji používal do 15. levelu. Má 14 damage, otrávení a lifesteal. A když si ho trošku upravíte, tak je to trošku lepší. Tak, bez dalších řečí bych sehnul. Pak ne. Tak znova. Lokace. Tohle se občas hold stává. A hlavně mě. Teď to asi nevidíte, ale když já bych vám to všechno potom chtěl ukázat, takže se potom stavím ještě v 5. lokaci. Ale mě se to takhle tady načetlo. A už já, tak. Lokace 1. A vlastně jdeme špatně. Jakmile se spawnete, tak samozřejmě každý lokaci, jak jsem říkal, je boss. Bosse najdete v takovém baráčku. Tady v tom. Nejde to úplně dole. Tady se to trošku, jak mi nefunguje Wi-Fi, tak se to načítá strašně pomalu. Tak, něco načetlo ani srdíčka. Boss první lokaci je trpaslíčí král, je to vlk, jak si můžete všimnout. Občas se to bugne a vidíte tady vlka a vidíte tady zombíka, ale to už se nějak extra nestává. Když se zabijeme, vidíte, že má docela dost hápek. Tak co mi z něho padlo? Ten poison je otravný. Tak, to jim padlo za zombíka. Padlo mi brnění na 15. level. Což je pro ty začátky docela dobrý, ale nechodil bych sem s 15. levelem, protože s tím pes je hodně těžký. Vidíte, že mi sebral docela srdíček a to mám docela dost velký damage. Padly 3 klíče, waypoint, který jsem vám už ukazoval, že se odpovídají, a semena života a gotické sily, což potřebujete na ty klíče. Tak si rovnou zabijeme to druhé, už tady jsme. Tak. Třeba takhle padne něco novýho? Ne, nepadlo nic novýho. Tak, tohle je pěkně otravný, ten pes. Tak, jdeme do další lokace, půjdeme do lokace 2. Jo, jinak ještě, když tady vidím teď, jak tady všichni upravujou a ukazují ty své itemy, tak to můžete každý, to není žádná VIP výhoda. Začínám psat do hrané závorky item a krásně se vám to ukáže takhle v chatu, můžete se na to ukázat a všichni vidí, co máte za hezký zbraně. Šavle blesku, až máš lepší, nemá lepší, mám lepší. XP gemy nefungují, tak. Jdeme do lokace 2. Tak, v lokaci 2 bych vám taky asi chtěl ukázat bosse, ale jelikož se mi to strašně blbě načítá kvůli té Wi-Fi, tak asi nevím, jak mi to dlouho vydrží. Uvidíme. Tady je vchod do Pirátů, tam se nějak jestli chodit nechce, protože tam tu není cesta ven. Nebo je, ale strašně složitá. Tak šup, načítej se, šup. Já si nepamatuju cestu podle tohohle, já si pamatuju cestu podle něčeho jiného.
Tak, tady to přeskočíme, tady to obejdu a tam už to vidíme pomalu. Tu cesty jsem se nějak, tak ty cesty jsem se taky musíte nějak naučit, protože on to je docela složitý se tam někdy dostat. A teď přichází ta nejtěžší část a pro mě to je parkour. Já parkour vůbec nezvládám, takže budu muset doufat, že neuhořím. Dává to mi... Dává resist? Nedává lava resist. Ne, já jsem trotl. Tak já budu doufat, že neuhořím, když budu držet ten meč v ruce. Super. Tak ne. Za to se moc omlouvám, já nejsem moc dobrý parkourista, teda aspoň ne v Minecraftu. Tak ještě jednou. Tak ještě po třetí. Už dohoř. Mně se zdá, že to je prostě prodloužení nějaký ty lavový. Tam nahoře něco, co mě furt schazuje dolů. Vidíte to? Už jsem umřel, konečně. Tak. Jo, já jsem vlastně umřel, ten nemusím do 5. Tak. Teďkon vlastně, když se všimnete, jak mám weakness, mining, slowness a invisible. Vlastně to budu mít do té doby, dokud bych nedošel na to místo, kde jsem umřel, anebo kdykoliv napíšu respawn. Respawn nemůžete napsat víckrát, jak můžete napsat jednou za 5 minut. Jinak by to bylo strašně OP a další věci. Tak. A jelikož teď jsem umřel znova, protože jsem se spawnul v lávě, tak napíšu respawn a nemůžu. Tento příkaz můžeš používat jednou za 5 minut. Já jsem umřel někde tady, prej. OK. Ale já to nejdu, já budu muset přes moji cestičku zase. Jo. Teď bude pro mě těžší najít tu cestu. Jinak na severu jsou docela přívětiví lidé. Hodně aktivní je třeba tady ten Chabota, který vám ukázal tu svoji legendárku. Admin tým není nějak extra velký, je tady majitel a je tady admin, který je podle mého názoru docela pohodář. Já si s ním docela rozumím, docela se s ním dá dokonce i pokecat. Já jsem umřel tam na tom glowstoneu, jestli vidí. Jinak tady to vidíte, přesně vidíte, kam jste spadl, tak kde jste umřeli, podle těch hrách. Hejtli! Já jsem trotl. Já nechci znova umřít. OK. Já vám toho bose chci ale prostě ukázat, já prostě nemůžu odejít jen tak bez toho bose. Slíbil jsem vám, že ukážu bose, tak ho ukážu, ne? Já jsem si nevzal ty... a já jsem něco zapomněl vám říct. Tady ten server není jenom o tom, že máte tady, to je ten jediný server. Ne server, jak to říct. Jedinou mapu tady tu. Ježiš, mi schořilo brnko, proto mám tak málo hápek, jasný. Tak stejně se tady musím, ale já tam chci dojít. Ahoj. Neznásilníš mě, že ne? Já tě znásilním. Tak vlastně nemůžu, já jsem mrtvej. OK. Tak nám to trošku nevyšlo. Tak, jsem tady. Tak, tohle ještě boss není. Ale pokusím se ho zabít, protože mi z něho spadne do nějaký brnko, abych porazil tam toho bosse. Ježiš, vás to tady narojilo, tyjo. Ježiš, vás tady je? Tak, co mi padlo? Nepotřebujem, co tady to room, no efekt. Nějaká zbraň a duševní pouzdro, což potřebujete na další klíč do další lokace, což je alias 3.
Máme ještě... A tohle je boss Kentaur. Jak vidíte, je tady víc těch bossů. Teď to vlastně nově updateli, vždycky tady byl jenom jeden, už jich je tady víc. Tak si zabijeme tady to bez brnka. Jo, bez brnka to je docela těžký. Ohou, survival. Tak. A home. To je to obyčejný survival svět, který vlastně nějak řešit vůbec nemusíte, nebo vlastně musíte. Musíte mít nějaký úložný prostor, kde si budete schovávat různý brnka a ty dropy z mobů. Dropy z mobů máme schovaný tady. Můžete si všimnout, že tady máme na všechny levely 43, 40, 30, 33. Jo, pardon. 40, bla bla bla. 43, furt stejný. Tady máme třeba speciální itemy, gemy, dračí vejce, jak jsem říkal, zbraně. A tady máte ty premium zbraně, to je premium sekera Water a Water vidíte, že má každá úplně jiný level, teda jiný damage, teď má 77 a jak můžete vidět, že za tím Water je jenom C, což znamená vlastně, že to mám prostě jenom ty dva gemy. A když kouknu nahoru, tam už mám S, mám tam 5 gemů a mám tam plus 2, takže mám o plus 2 větší damage. Takže můžete vidět, že tady ta zbraň měla v základu 78,5. A takové proto jsem to šel pro brnění. Dole mám boty, ne, boty nemám, ty jediný ne, takže si vezmu boty noci. Pokud nějaký najdu. Toxické boty noci, super. Uklidíme si bordílek. Klíče si beru dolů. Tohle hodíme taky sem. Chleba si beru. Duševní pouzdro. Tak, super. A jdeme dolů. K mý tajný čestce, kterou zatím Dory nenašel, nebo našel, ale já ji mám zamknutou. Tak, sem si hodíme ty klíče. Šlechťovák. Endlokaci bych vám mohl ukázat taky, pokud na to bude čas. A to svoje brnko. Jasně, já mám chestplate, ne boty, takže se musím říct chestplate noci. Já to furt protahuju a nakonec to nestihnu, už to vidím. Brnění noci, tak. A teď budu mít značně o hodně víc hápek. A proč nemůžu vzít tady to na hlavu? Proč to nemůžu vzít na hlavu? Ďáblovy rohy. Už jo. Vypadám s tím docela vtipně, co? A tak můžete vidět, že mám třeba strašně moc hápek. Tak ne. Jsem se chtěl pochlubit a on tu není. Nebo je tady, ale to nastaví, tak nic. Jinak Dory by tady byl se mnou taky, ale jak jsem říkal, nefunguje bohužel TS, nebo funguje mi TS, ale vypadává mi strašně hrozně net. Já bych asi ty třetí a čtvrtou ještě musím prostě ukázat, já to prostě nějak vystřihnu. Vlastně tady máte třetí lokaci, no to prostě taky samozřejmě nějaký ty věci, co z něj padá. Jsou tady zombíci, kteří jsou strašně otravní, tady jsem se strašně rageoval, tady jsem nejvíc na to umíral, protože... Já jsem tady furt umíral, protože vlastně když hitnete do zombíka, tak on s vámi začne mávat a je to strašně otravný. Tak vám ukážu, kde je boss. Zkusíme se ještě zabít, když máme brnění zase. Au. Tak, tady máme bosse. Mutant kohor. Tak jdeme asi do něj. A já myslím, že má ten efekt taky, že s vámi začne mávat, uvidíme. Neodhazuje vás a má speed 20. Aha, 20 má speed, nebo já nevím, to je hrozný tady to.
Ale by bylo dobrý, kdybych cípnul, já to za tolik času nemám. Já se potřebuji dožrat, čekej, já se potřebuji dožrat, čekej. Je hajzle. Tak už můžeš. A je mrtvej, konečně. To je strašně těžký boss. Jak má ten speed, tak ho chytit prostě nemůžete. Tohle bylo toxický jed, ten už taky nefunguje. Padl epický klíč, chaotická tyčka na výrobu těch klíčů a Gem Critical 4. Ten už nějak extra nepotřebuji, tak se tady s dovolením vyhodím. Takže jdeme hned do další lokace, protože už mě fakt tíží čas. A já nechci dělat nějak extra dlouhý video. Takže jdeme rovnou do lokace 4. Lokace 4, tady jsou dva bossové, nebo jeden je miniboss, druhý je boss. Zatím jsem nezjistil, který je který. Nevidím, dobrý. Samozřejmě vám zkusím ukázat snad nejrychleji, co to jde oba dva. A pokusíme se samozřejmě i zabít. Věci máme. První je tady v té rozpadlině. Ne. Už dělám chybu. Ne, se to nechce celý obcházet, jo, Takhle. Kaktus. Jsou tady dva kostely a v každém kostelu je boss. Tady je třeba takový ten menší hlavní boss. To je slunce? Ne, dne. Tak si jo. Tyjo, ten už bere nějak víc, jak předtím. Já to brnění asi. Teď si uvědomím, že jsme ve čtvrtý lokaci, to je strašně dobrý. Tak. Padla. Prokletá lahvička na výrobu a srdce zombie na výrobu. Životodárný déšť, ten asi myslím, že nic nedává. A healing mob, to je takový zombík, nebo zombie skeleton, který v tady těch v partiklech, nevím jak to vyspelovat, vás healuje. Cípni. Hodnej. Tak ještě ne. Toho druhého ještě on taky samozřejmě ukážu. Co to je? Jo. Ježíš, ten hned mě začíná pěkně štvát. Takže šup. A ten druhý kostel je na téhle straně, myslím. Na to uvidíme. Jo, trefa. Mně tady ten server jako, mě za začátku se mi vůbec nelíbil, jako za začátku mě to expení vůbec nebavilo. Ale potom jsem zjistil, že se tady dá dělat spoustu jiných věcí, že se tady nemusí jenom expit. A pak jsem nějak začal chodit na ty bossy, začal jsem se expit a začalo mě to nějak docela brutálně bavit. Ale jelikož tady nebylo nějak moc extra hráčů, nedalo se s někým obchodovat, tak jsem to prostě nějak musel upravit. Tak jsem prostě už musel něco natočit. Koukám, že se pětka nějak trošku změnila, protože tady to předtím tady nebylo. Tady je druhá cesta. Tak OK, upřímně, tak jsem se ztratil. Oni to nějak úplně tady překopali, já nebo si... Jo, super. Mě zachrání možná ta druhá cesta ještě. Tak a teď musíme najít to druhého bosse. Což je trošku... těžší po tom novém upgradeu, co jsem zjistil, že tady byl. Ten byl tady, jasný, je tady, Tak a to je Amon. Taky Wither skeleton, samozřejmě, co by to bylo, kdyby to nebyl Wither.
Je to on, nebo jsem ho zabil už? Je tady je. Vidíte, už se nespadl další, jako bych tady nahnal 2 na sebe. Jak vidíte, má 10 000 hápek. A hází s vámi ze strany na stranu. Hej, počkej. Ty nějak bereš, kámo. Jo, ty máš šavly. Tak chlapíček má šavly, si na mě připravil, jo. Jau. Takže lidi, omlouvám se, trošku mi to spadlo. Ale jak můžete vědět, už jsem v lokaci 5 a já bych bez řečí šel na posledního bosse, protože už trošku přetahujem. Tak, tady máme depresivní ložičky, to jsou vlastně takový, na čem vlastně bych měl XP teďko já, taky tady XPím. A tady ještě o podzemí míníš, jsou bossové a to je tady ten šílený doktor. Má luk, ale tak mě bude s tím mlátit, s tím bere největší damage. A jelikož nějak nechci zemřít, tak jdeme na lokace. Tak. Rád bych vám ukázal ještě víc, ale už nám nezbývá nějak čas. Pokud se vám video líbilo, zanechte 100% like. Pokud máte nějaké výhrady, tyko nepočítám trošku ty menší lagy či výpadky. Říkal jsem na začátku, že mi nefunguje internet a trošku jsem nějak už to potřeboval otočit, protože nějak nemám čas, takže pokud máte jiný výhrady k videu nebo jiný připomínky, či hezký, či špatný, do komentáře. Pokud nemáte v odběratelích, to prostě odběríte. A já se s vámi loučím u dalšího videa, takže zatím čest.